Když někdo se vloupá do vašeho domu s úmyslem zabít vás a udělat něco zlýho vaší manželce nebo vašim dětem, ne vždycky je správná chvíle na to, abyste říkal, tak bratře, pojďte tady ke stolu, dejte si kávu, otevřeme dialog a tak. Cokoliv máte po ruce, tak po něm hodíte a snažíte se ho zabít. Ne protože byste se chtěl mstít, ale protože máte legitimní odpovědnost za vaši manželku, za vaše děti. Opravdu jako někdy není čas na lásku tady v tomhle smyslu, protože máte legitimní odpovědnost za vaši rodinu. Takhle to funguje. Musíme si dávat pozor na obsah toho slova, protože láska k nepřátelům neznamená to, že bych měl být zamilovaný do svých nepřátelů jako citově eroticky, ale řekněme to jako přát dobré. To neznamená, že vůči nepřátelům, kteří chtějí ublížit mé zemi nebo mé rodině, nebudu střílet. Ale ne, protože jsem krutý, ale protože už fakt jako nevím, jak jinak ubránit tu svoji zemi. Diplomatická jednání selhala nebo byla neúčinná, tak pro pána krále, co mám dělat? Mám odpovědnost přece za svoji zemi, za svoji manželku, za svoje děti.